10 let platný zákon, který a současně se výrazným způsobem dramaticky změnila jak společenská situace, tak ekonomické prostředí, tak procházíme obdobím poměrně razantních klimatických změn. Předtím neutečeme, nestrčíme hlavu do písku, pokud bychom to udělali, tak na to dopadí ty generace po nás. Čili my musíme mimo jiné reagovat i na změnu klimatu v lesích. A to všechno jsou ty motivace, které nás vedly k této novele. A ještě možná jedna důležitá věc, která je potřeba říci, vlastně ten zákon byl psán v okamžiku, v těch 90. letech, kdy docházelo k dramatické proměně vlastnické struktury lesů v České republice. Probíhaly dlouho nějaké restituční procesy, lesy se vracely jak městům, obcím, tak těm soukromým vlastníkům, tak církevním právnickým osobám. A tento proces máme dneska, můžeme asi říct, definitivně za sebou, je ukončen. A současně tady skutečně reagujeme na klimatickou změnu. Jsme de facto na nějakém sklonku kůrovcové kalamity, kterou jsme si prošli v České republice v posledních 4, zhruba 5 letech, tak samozřejmě i na tyto věci je potřeba nějakým způsobem reagovat. Ten základní leitmotiv novely lesního zákona je dát důraz více na motivaci než regulaci. To si myslím, že je to klíčové. My chceme správce lesů více motivovat k tomu, jakým způsobem mají nastaven management práce a péče o les, než jim dávat před sebe různé překážky, limity, regulace a podobně. Opravdu ten zákon jde cestou výrazné liberalizace pro ty vlastníky, protože tomu i jako ministerstvo zemědělství prostě věříme víc. Myslíme si, že když dokážeme dostatečně motivovat vlastníky k tomu, takže oni si jsou vědomi toho, že i ten les má celý vějíř funkcí, že má i tu funkci jak hospodářskou, tak environmentální, tak tu sociální. Proto, a to chci také zdůraznit, proto ten zákon je, nebo ta novela je spojitou nádobou, spojena s tím, co už máme dneska krátce před ukončením mezirezortního vypořádání připomínek mezirezortu, a to je novela mysliveckého zákona. To chci na začátek zdůraznit. Pokud by jedna z těch novel z nějakého důvodu nebyla dokončena, nebyla schválena, tak jsme neuspěli. Tak to nebude fungovat tak, jak by mělo. Opravdu ty dvě novely spolu úzce souvisí, jsou to spojité nádoby a potřebujeme obě dvě. Jak směrem k myslivosti, tak směrem k lesům. Takže to asi obecně, více motivace, méně regulace a dostatek možností a volnosti, to je ta liberalizace pro vlastníky lesů, jak samozřejmě ty státní, tak hlavně ty nestátní. Co konkrétně v tom zákoně najdeme, v té novele? Zjednodušujeme povinnosti vlastníků lesů i po zkušenosti s kůrovcovou kalamitou. Prodlužujeme lhůtu na obnovu lesa ze 2 na 5 let. Ukázalo se, je to opět zkušenost, protože díky opatření obecné povahy jsme během kůrovcové kalamity toto už vyzkoušeli a na základě pozitivní zkušenosti, vidíte, všechno zlé, že mu dobré, jo? Takže i kůrovec nám tady pomohl si vyzkoušet některé věci a ukázalo se, že skutečně ty 2 roky jsou špatně a je to přežitek a že je potřeba tu prodloužit na 5 let, protože ta přirozená obnova lesa je to ideální. To preferujeme. No a v případě, že do těch 5 let se ta přirozená obnova úplně nedaří, tak pak je ten prostor a pak je ta povinnost toho vlastníka do toho zasáhnout a dosázet třeba i individuálně tam novou výsadbu. A samozřejmě i struktura té výsadby je potom motivována k tomu, aby odpovídala klimatickým změnám. To znamená, už tady neuvidíme zpravidla, neříkám, že to platí absolutně, ale neuvidíme žádné smrkové monokultury.
výrazným způsobem posilujeme jak u státních, tak u nestátních vlastníků. Díky těm motivacím, které máme už dnes a které budou i v novele vlastního zákona, to, aby se ta struktura proměňovala k tomu, jaká byla původní skladba lesů v České republice. 2/3 lesnáčů. Když se podíváme na to, co se sází po kůrovci, tak plus minus zase regionálně, to může mít trošku odchylky, ale pohybujeme se v tom, že zhruba 2/3 jsou listnaté stromy, 1/3 jsou jehličnany a zase není to jenom smrt, máme i další dřeviny. Další věc, prodlužujeme lhůtu pro zajištění lesa ze 7 na 10 let, což umožňuje se věnovat různě rychle rostoucímu porostu. Opět, větší sucho, teplá léta, logicky ten růst toho nového lesa se zpomaluje a my musíme vytvořit větší prostor, respektive větší povinnost pro ten les starat. To znamená zajistit ho před okusem a tak dále, proto se ta lhůta prodlužuje ze 7 na 10 let. Snižujeme také minimální věk porostu pro obnovní těžbu z 80 na 60 let. To jsou data, která nám dodal a ověřil právě Výzkumný ústav lesního hospodářství a myslivosti a UHUL. Prostě jdeme, a zase ještě možná jedna důležitá věc, nevymýšlíme něco na zelené louce. Inspirujeme se v zahraničí, inspirujeme se v Rakousku, kde myslím, že ty lesy vypadají velmi pěkně a fungují. A Rakousko dlouhodobě má právě už sníženou obnovní těžbu z 80 na 60 let. Ukazuje se, že to je zcela na místě, jdeme touto cestou. Čili 60 let bude to minimum do doby, do které ten les musí růst a pak je možné v něm hospodářsky pracovat. Netýká se to nějakých probírek a podobně, jo? Skutečně týká se to té hospodářské funkce. Mění se také parametr zákonnosti stavu lesa, opět opouštíme termín zakvenění, nahrazujeme ten parametr zápojem, čili propojeností korun, které bude muset být minimálně 65%, v případě, že nebude, pak ten vlastník už bude povinen do toho nějakým způsobem v managementu reagovat, na to zasáhnout, dosázet stromy a podobně. Opět parametr, který funguje velmi úspěšně v Rakousku a my ho budeme aplikovat i v České republice. Ruší se závazné ustanovení lesních hospodářských plánů, minimální podíl melioračních spenujících dřevin na obnově lesa a podobně. Je to v duchu té liberalizace. Prostě nechceme příliš sešněrovávat ty vlastníky těmi jednotlivými povinnostmi, které se ukazují jako zbytné. Odstraňuje se další věc. Vy jste tady všichni odborníci, kteří se dlouhodobě věnují jak zemědělství, tak lesnictví. Víte, nedávno o tom někdo z vašich kolegů také psal o stoupající popularitě agrolesnictví, čili propojování zemědělské půdy a lesa. Reagujeme na to tím, že odstraňujeme zákaz pastvy hospodářských zvířat lesa. Opět, je to na tom vlastníkovi, aby si ten les ohlídal, ošetřil tak, aby tam nedocházelo k okusům a podobně. A pokud dojde, tak je to samozřejmě jeho biznes, jeho problém. Čili tohle to umožníme, odstraníme ten zákaz. Co je důležité, co je důležitou motivací, a proto odstraňujeme některé ty povinnosti minimálního podílu meliorační spaňující dřevin a podobně a motivujeme ty vlastníky k nějakému managementu, tak je to, a teď řeknu lidově, něco za něco. Stát chce mít lesy pro příští generace, tak aby mohly plnit všechny ty funkce, aby tam mohli chodit rodiče s dětmi a tak dále, tak víme, že to něco stojí. Proto aktuálně máme zavedený ten parametr nebo ten institut adaptační platby, který do budoucna bude nahrazen ekosystémovou platbou za ekosystémové služby v rámci programu rozvoje venkova. De facto bude to jakási analogie k platbám, které dostávají zemědělci, tak je budou dostávat i nestátní vlastníci pečující o lesy a nahradí, do budoucna nahradí ten příspěvek, který dneska je definován tou adaptační platbou. Upravujeme taky definici některých pojmů, nebo případně se objevují pojmy úplně nové v zákoně, jako jsou protipožární pásy. Víte, že každé léto bojujeme s lesními požáry, tam, kde ty lesní požáry se objevují opakovaně,
napadá mi třeba oblast Štěrkopísku na Hrodnicku, tak tam je možné využít do budoucna i takzvané protipožární pásy, vykácené pruhy, které zabrání tomu, aby se případný požár rozšířil do nekontrolované plochy toho lesa. Čili to je něco nového, co v zákoně také bude definováno. Nově se tam objevují semenné sady, lesní školky, abychom si dokázali ten semenný materiál sami vypěstovat. Já jsem nedávno navštívil i lokalitu Ždánického lesa, kde hospodaří Lesy České republiky. I tam máme podobné školky, které fungují výborně, stejně tak potom u těch nestátních vlastníků na Právě, třeba Masarykův les, Přtiny u Brna, Les Medvěd univerzity, kde si sami také připravují ve školkách ten sadební materiál, který potom využívají. Má to samozřejmě ten význam, že si tu sadbu pěstujete tam, kde potom je reálně vysazena. To znamená, už ta sadba je pěstována z nějakého materiálu, který je navyklý na to klima, které v té dané oblasti je. Tak z dalších věcí, to zmocnění pro novou platbu za ekosystémové služby, to bude přímo v zákoně, to jsem tady už říkal, nahradí to do budoucna tu současnou adaptační platbu. Ukotvujeme registr kategorizace lesů a registr lesnické typologie. Opět tyto registry povede Ústav pro hospodářskou úpravu lesů. Měníme složitý způsob výpočtu poplatků, například za vynětí z pozemků splnění funkce lesa. Ten složitý výpočet bude nahrazen jednoduchou vyhláškou, která bude odpovídat aktuální ekonomické situaci. To znamená, bude reagováno na to, jestli se z lesního půdního fondu vyjímá les někde na Železných horách, nebo v Krkonoších, nebo nějaký křoviny někde jako bez nějakého většího významu a podobně. Jo? Čili tou vyhláškou bude to mimo zákon a bude to řešeno samostatně. Tak, aktualizujeme taky problematiku nakládání s lesy, které jsou ve vlastnictví státu. Já jsem to řešil minulý týden s okolností při návštěvě střední lesnické školy ve Žluticích, kde mají taky nějaký svůj školní lesní podnik. Potřebovali by ho rozšířit nutně pro potřeby školy. No a dneska stojí s tím, že by museli od Lesů České republiky složitě ten les koupit, museli to koupit kraj, protože to je zřizovatel školy a podobně. A my do budoucna tu složitost vyřešíme úplně jednoduše právě tou novelou tím, že bude možné užívat státní lesy v režimu školních polesí pro účely odborné přípravy studentů lesnických oborů středních lesnických škol. To znamená, jakmile ta novela bude schválena, tak ta střední lesnická škola ve Žluticích se dohodne s Lesy ČR, já jsem o tom generálním ředitelem hovořil tento týden, oni s tím nemají problém a prostě část přičlení jako do toho školního polesí právě pro ty účely odborné přípravy studentů. Tak poslední, už se dostám do finále, definujeme kvalifikační požadavky pro výkon státní správy lesů, protože samozřejmě těch povinností bude poměrně hodně, tak tady jsme se dohodli s ministerstvem vnitra, které nakonec ustoupilo od nějakých svých připomínek a podobně jako je to u státní správy myslivosti, tak posilujeme státní správu na úseku lesního hospodářství na jeden celý úvazek v rámci ORP. Proto abychom dokázali ty ambice, které v tom zákoně máme, skutečně naplnit a i těm vlastníkům to zjednodušit, tak to logicky sebou nese i nějakou míru dozoru pro to posílení státní správy. Tolik tedy, dámy a pánové, za mě. Možná ještě věc, kterou pokud sledujete nějaké nevládní organizace, environmentální, já chci říct ještě jednu věc. My jsme v rámci vnitřního připomínkového řízení komunikovali velmi úzce s ministerstvem životního prostředí. Pro mě ten zákon na vole nebude překvapení. My jsme všechny jejich připomínky vypořádali. Někde jsme prostě museli ustoupit my, někde ustoupil ministerstvo životního prostředí, to je normální. Ale jsme ve shodě, kromě snad jediné věci, kde se snažíme, myslím, že už také se blížíme k nějaké míře shody, ale je to otázka zmocnění v zákoně pro povinnost dát vyhlášku o ponechávání mrtvého dřeva v lesích. Snažíme se velmi trpělivě a skutečně s nimi experty, což
jsou jak kolegové, kteří zde sedí, tak třeba pan docent Vrška právě z Mendlovy univerzity, odborník na slovo vzatý, si myslím, se zkušeností hospodáře, protože ten Masarykův les je 10 000 hektarů, tak se snažíme vysvětlit, že nedává smysl vydávat vyhlášku, která bude nekontrolovatelná a de facto neměřitelná. Protože dneska stanovit to, jestli na tom hektaru lesa máte takový nebo onaký objem mrtvého dřeva, což máte dneska tlející kmeny stromů, ale také stromy, které se třeba v půlce zlomí a zůstane tam ten pahý. Jo, jakým způsobem to kdo chce vyčíslovat. Oni to moc dobře vidí a snažíme se vysvětlit, abychom i tady v této věci tam to zmocnění, které se tam ocitlo kdysi nějakým pozměňovacím návrhem poslaneckým, tak aby tam v tom zákoně opravdu nebylo. Protože opravdu bychom vytvořili vyhlášku, která bude nekontrolovatelná. Pojďme motivovat, ale k tomu jsme připraveni a v té vyhlášce to máme a chceme a budeme na to klást důraz, aby zůstala ta povinnost minimálně třech stromů na hektar mrtvých stromů, které budou tam muset být ponechány. Jako minimum. Stejně tak vytváříme i na pozemcích lesů České republiky dneska biotopové stromy nebo biotopové oblasti, kde ukazujeme, že jsou lokality, jako jsou třeba vzácné bučiny na Litvinovsku, kde chceme v rámci posílení biodiverzity to mrtvé dřevo nechávat ve větších objemech, než jenom 3 stromy na hektar. Ale i tady říkáme, pojďme cestou motivace, nikoli regulace. Já jenom doplním, opravdu více než roka půl jsme spolupracovali s vlastníky, ale byli tam i zemědělci, byli tam i lesnické a dřevařské firmy a akademici, kteří a ČSOP, které třeba také zmínit, kteří nám dávali své podněty, které jsme stělesnili do samotné novely a tato novela je konsenzem těch požadavků, které k nám došly. Co se týče některých věcí, tak zmíním to ulevení povinností i nestátním vlastníkům, protože těch se to týká, co se týče minimálního podílu meruších a sklonících dřevin, tak tato povinnost odpadá nestátním, proto státní dostávají povinnosti zachovány. Ta motivace, která je pro nás přednější regulace, vychází ze zkušeností, že dneska na základě příspěvků, které proplácíme vlastníkům lesů právě na obnovu lesa, zajištění lesa a právě na to, aby jsme kladli důraz na tyto druhý dřevin, tak vychází v tom poměru 50%, kdy dneska zákon a zákonná povinnost je na 25%. Takže tady vnímáte ten rozdíl, že není třeba regulovat, ale je třeba pozitivně motivovat a motivovat změnu chování vlastníka, která se daří i v těch číslech, je to patrné za poslední 2-3 roky. Co se týče těch lesích hospodářských osnov, ty už dneska do 50 hektarů se zpracovávají, nicméně dělají to, jak říkal pan ministr, taxační kanceláře a nově, abychom zaručili kvalitu a kontinuitu těchto osnov, to bude zpracovávat a spravovat úhul. Co se týče dalších otázek, ano, ta státní správa po dohodě s vnitrem může být posílena jedním úvazkem. My jsme za to rádi, že nejenom v rámci zákona o myslivosti, ale dopředu jsme si toto vyjednali s vnitrem i pro vývoj v rámci zákona o lesích. Ten parametr může být rozložen i na dvě osoby, nemusí to být vázáno pouze k jednomu člověku, jednomu úředníku, ale ten jeden celý úvazek může být rozložitelný na dvě osoby, které samozřejmě musí splňovat ty odborné předpoklady, které navrhuje jak zákon o lesích, tak zákon o myslivosti. A otázka vyhlášení k mrtvému dřevu. Ještě jedna nutná informace, která by měla zaznít, kromě toho, že nelze, a to jsme se více kterou zabývali tím, nastavit takovou vyhlášku, vymáhat ji a kontrolovat, tak zároveň třeba říci, jak jsme na tom v rámci srovnání v celé Evropě. Už tuto chvíli zaujímáme druhé nebo třetí místo v tom, kolik té dřevní hmoty k zeplení tady zůstává v lesích a nejsme opravdu na chvostu tohoto žebříčku a naopak. To znamená i tou pozitivní motivací, kterou jsme minulosti zahájili, budeme pokračovat třeba adaptační platbou a nebo posléze tou platbou za ekosystémové služby. Cílíme k tomu, že ten stav není neuspokojivý, ale naopak v rámci porovnání v Evropě jsme na tom velmi dobře.